Vodácký ples v Ostrožské Nové Vsi má dlouholetou tradici a je rok od roku oblíbenější. I letos se v sále Sokolovny sešly desítky návštěvníků, aby společně ukončili plesovou sezónu. Pokud jsem to dobře spočítal, tak tady máme 26. už vodácký ples. Předtím to býval ples sportovní, no ale pak jsme se to nějak jako z oddílu kanoistiky ujmuli a vlastně jsme to přetransformovali na ples vodácký. Místní i přespolní si mohli v sobotu zatančit s kapelou Black Rose, která je provázela po celý večer. Během něj proběhlo i tradiční předtančení žáků ze základní školy a nechyběla ani ukázka aerobiku. Celý program ovšem zahájili gymnastky. Sestavu dala tentokrát dohromady 18-letá Veronika Šálková, která si k sobě přizvala dalších 5 sportovkyň. Udělali jsme takové prolnutí, že jsme cvičili i například ve dvojici, v šestici a potom každá předvedla taky něco sama, co umí, protože oni se i ty výkony liší, nebo ono je ještě rozdíl, jestli gymnastka cvičí pouze na prostných, nebo máme i kladinu, bradla a přeskok a každý buď svými třeba genetickými předpoklady, nebo i to, co ho baví, to, na čem pracuje víc, je lepší v něčem jiném. Na své si přišli ale také gurmáni. Organizátoři totiž připravili dostatek občerstvení a něco k pití. Návštěvníci se také mohli protančit až k tombole, která byla opět bohatá. A jaká byla ta nejatraktivnější cena? Pro někoho to může být jízdní kolo, pro jiného kýta z řeznictví, led letadlem. Každý si tam něco určitě najde, co by se mu líbilo. Vodáctví se v Ostrožské Nové Vsi drží už řadu let a práce s dětmi i mládeží přináší ovoce. To dokazuje i novoveský odchovanec a adept na sportovce okresu Jiří Zalubil, který aktuálně trénuje až v Itálii.